Britští turisté Andy a Lou dnes navštívili zoo. Stejně jako mnoho Britů, i já jsem vyrostl v zoo. Ryby stále neumím jíst jinak, než když mi je někdo hází. Ty se kouknou na mumínky. Ale ne, mumínkové v zoologický nejsou, Andy. Já vím. Tak. Řekni mi, víš, co je to za zvíře tohle? Opice. Ne, to není opice, je to lev. Jo, já vím. Je to lví samec. A víš, jak se říká samici od lva? Paní Lvová. Ne, je to lvice. Tak. A co myslíš, že lvy žerou? Žrádlo. Je správně, ano, výborně. Ano, žerou žrádlo. Strava lvů se skládá především ze zvěřiny, zeber a bůvolů. Jo, já vím, chci si ho pohladit. Ale ne, to je přísně zakázané hladit lvy. Ale já můžu. Ne, nesmíš. Bylo by to velmi nebezpečné. Hezky tu počkej, dojdu ti pro zmrzlinku, ano? Zdravíčko, šéfe. Dám si 2x vanilkovou, prosím, do kornoutu, kdyby vás to neobtěžovalo. Americké peníze, prosím. Zvykám si na ně, protože víte, já jsem z Anglie. Slyšel jste o Anglii? Velice krásná země, i když ne tak velká jako takhle. Řekl bych, že... tak děkuji za zmrzlinu, pane. Co to? No jo, nemáš náplast. Trochu mi teče krev.